Ahoj, tady Arvenka a vítám vás u pátého letsplaye ze hry Outlast Whistleblower DLC. Takže v minulém díle se... Chápu, že jste mi nerozuměli, ale prostě já se bojím. Já si vůbec nepamatuju, co se dělo v minulém díle, protože už to zase byla nějaká doba, co jsem nenatáčela a... Tady odtud jsem nejspíš přišla. Vůbec si to nepamatuju. Ono to je tím, protože jsem předtím natáčela všechny ty díly najednou a teďka prostě pak se mi vydávala postupně a teď prostě najednou oznáte. Já se jdu schovat! Ach jo, proč to začíná tak blbět, jo? Já musím sebrat zase odvahu. Já se nebojím! To bude dobrý, nebojte. On si jenom hraje s tě... Co to bylo? Proč to takhle... What? Mě to bude děsit. On na mě od někud skočí. Já už to zase nechci hrát. Ať to neblbne ten plyn. Mě to... Tam nic není. Ani... Co to bylo? Ty jsou divný zvuky všude. Když tak budu běhat kolem... Fuj. To červený taky nic není. Když tady budu běhat kolem stolu, kdyby na mě něco skočilo, nebo tak. Co když to bude duch? Někdo tam chodí, někdo tam. Co říká? Feed me. Ne, nebudu tě feedit. Nechci tady nafíděnýho magora s... Ani nevím, co to používáš za zbraň. Tam jsem neměla chodit. Já jsem si dřív měla projít tomu. Já uvidím! Kde jsem? Já tu nejsem! Ha, on jde do té druhý. Doufám, že nepůjde do týdle, on jich prohledává víc. Feed me. Nejde pryč, ale neměla jsem tam titulky, mě zaráží, tak doufám, že jsou zapnutý. Já jsem ho nechtěla takhle vyvejst ven. A jde pryč. Ach jo, já to zase nechci dělat na ten způsob, že prostě před ním budu utíkat a nebudu vědět, kam mám vlastně jít. Ty zvuky jsou... Nejsem! Tak už je to tu zase, no. Sem to nejde! Sem to taky nejde! Tak znova! Tam to taky nejde. Teď to nikam nejde! Já jsem se ztratila! Do pytle! On byl ten... Au! On byl tak blízko za mnou. Ne! Já vůbec nevím, kam mám jít! Já jsem se teď vrátila úplně zpátky! Moc sem nejde! O, bezpečná zóna! Ježišmarja, tohle se... On mě zabije takhle. A i když já jsem tam chodila do kolečka. Já se tam nechci vrátit. Fuj. Dobře, kde jsme ještě nebyli, stejně budeme muset běžet. A já mám asi méně životu, protože mě jednou trefil, takže... Třeba se mi regenerovali, protože jsem utekla. Doufám. Ty, jak on byl fakt celou... On byl celou tu dobu fakt úplně za mnou, jako jo. Já jsem to nevěděla vůbec. Tak tady není moc bezpečno. Kecala, au! Kecala jsem! Není tu bezpečno! Není! Nestihl mě.
Já vůbec nevím, kde mám jít. To je jedno, prozkoumáme to tu na způsob utíkání a uvidíme, kam se dostaneme. Au. Nevidí. A jde pryč! Já vím, že tam je. Já vylezu a on bude stát za dveřma. Mimochodem dneska vyšlo Layers of Fear konečně, takže bychom jako mohli třeba to taky natočit, ne? Ten týpek očividně vidí prostě líp jak já. Jde tu sem? Aspoň nějaký baterky by tu mohly být, když už se sem dostala. Jak to, že jsem imunní proti tomu čoudu hnusnému divnému? Jak teď zjistím, jestli je za dveřma? Tím, že se podívám! Tak tady není. Tady taky nic není. Jsou jenom postel na schovávání. Co se lekla? Já nevím, kam mám jít. OK, tady jsem prošla všechny místnosti a... Baf! Jsem něco viděla, se lasknout. To asi nic nebylo. Hungry fuck. Ahoj! Tam byla šipka, že mám jít prej tudy. A tady to nevede. Já se bojím a já nevím, co mám dělat. Já si nápovědu! Řekněte mi! Pro přístup do přechodové komory najděte hlavní ventil a vypněte plyn. Pane bože! Já jsem tam měla skočit! To jste mi nemohli říct dřív. Ještě, že jsem začala koukat na ty trubky, to jsem chtěla najít ten hlavní uzávěr. Teda podle trubek, že jo. A jestli vidíte? Vůbec neposlouchejte, co vám to píšu, oni vám lžou totiž. Joha, tady je. Nějaký baterky, já myslím, že tady jsem celkem v klidu teďka. A má už jenom tři, to je málo. To je jedno, tak já to jdu vypnout. Tak jo, tak to mám fakt... OK. Mám achievement. Krátkovlnovou vysílačku, a kde ji mám vzít? Já myslím, že tady do té komory jsem to měla to potřebovat, tak ne, no. Já teď vylezu a on tam bude. On tady zase na mě skočí od někud. To je vysílačka, to je taky vysílačka, já ji chci použít. Tak ne. Paf. On tam bude hned zatím. On prostě bude někde, on určitě chytrej a ví, že tady je ten uzávěr. A že já jsem teda, když jsem to vypla, tak jsem musela jít sem a tak na mě... Bude čekat. Já jdu na smrt. Nevypadá to, že je jinde.
Kde mám najít tu vysílačku? Myslím, že je blízko tentokrát. Nejdu. On je blízko, já tu zůstanu. Tady nejsem. Nejde se sem podívat pod postel. Já tě pořád vidím, nemůžu se zatočit víc, ale vidím tě. Jednohubka. Já bych si dala jednohubky. Teď to... Já nevím, kam šel, doufám, že nepůjdu za ním. Byl škaredý zvuk. Nemůžeš! Že? Vůbec mu nevěřte. On cítí jen sám sebe, ne mě. Tady taky nejsem. Já jsem všude, když si to tak vám vždycky... Jak to, že se mnou vždycky přijde? On ví, kde jsem. Já nevěřím mu, že mě cítí. Já určitě svoním. Teda nevoním nijak, protože nejdu nijak cítit. Co se lekla? Tady už nic není? Ah! Já jsem si myslela, že si mě nevšim. Dobrý, tak jdem utíkat dál. Tady už jsem byla. Pane, kde je vysílačka? Ha! Já myslela, že je hned za mnou. Není, není. On mě vidí, on mě vidí! Já tu nejsem! Au! Nemlaď mě, au! Dobře, já jdu jinam. Vysílačka. Tady už jsem po třetí. Ale já jich najdu. Teď půjdu sem. Tady už jsem taky byla. Tak teď půjdu sem. Tady už jsem taky byla, tady je začátek zase. Já můžu sem, je to tu odemknutý. Jo, to kdybych věděla, tak jsem se vůbec nezastavovala v té skříni. Bezpečí snad. Je, ahoj. Vadí ti něco? Máš hezký svaly. Teda nemáš moc hezký svaly, máš nějaký rozsekaný. Ty sekáš sebe a jíš? To se nedělá, víš, to je divný. Budeš pak slabý, když ne silný. Víš co, zůstaň tam, hele. To bude pro nás oba lepší, když to... Já se salekla. Doufám, že to nechce obejít. Tady bude duch, že jo? Koukejte, teď mi to začne zrnět, protože já bych náhodou si necítila chvíli v bezpečí, tak zase začne tady duch po mně to skákat. Honit mě. Aha, já můžu sem. Baterky! A tam ale taky můžu. Já můžu teď kamkoliv, co mám dělat? Já se nemůžu rozhodnout, jakou cestou jít, ale teďka. Tak sem, tady to určitě nepůjde. No, tak jediná cesta, kam chci jít, tak ta nefunguje. Podle mě tady už jsem byla. Jo, tady to vypadá jako, že už jsem tady byla. Možná. Já nevím, kam... Počkat. Jo, tu vysílačku musím najít. Já si myslím, že mám jít sem, že tady by to jinak nešlo. Možná. A vyměníme si baterky. Doufám, že tohle to nevstane. Ježišmarja, tam byla nějaká temnota. Viděli jste to na tu chvilku? Já doufám, že už to budu mít brzo dohraný. Já jsem venku, tady kvákají žáby. OK, nic nevidím, takže tady bude duch určitě, protože tady nemůžu používat to světlo. Nechám si otevřeno, protože on může procházet zdí a já ne, tak musím mít otevřeno, abych mohla utíkat rychle. Tak.
To zní jako plán, ne? Teda, to zní logicky, ne? Já slyším kroky! Doufám, že to je za tou... Já možná radši zavřu. Ať přestane tady v nahu... On je tady venku! Nejsem! On se dostal taky ven, tak jak to, že já ne? Doufám, že ho sežere duch. Baterka! Mami, pardon. A ah, ty jo, mě zaskočilo. Slinta mě zaskočila. Já tam nejdu. Dveře. Ne, zamčeno, pusťte mě dovnitř. Ne, nechci tam zpátky. Já slyším kroky! Já slyším kroky. Já tam nejdu. Já už to vypnu. Já myslím, že už je na čase to vypnout, takže zase v příštím díle se můžete těšit, co tam asi bude. Teda on tam bude asi pořád ten stejný, ale doufám, že se mu něco stane a že už tam nebude a že už mě nebude nikdo honit. A já už budu mít jenom takovou procházející hru, třeba s pár jumpscarama a takhle, ale už nic nebude to. A umře i ten duch a tak. To se asi nestane, co? Sakra. Tak nic, takže díky za sledování, jdu rovnou natáčet další díl, takže zase vyjde hned brzo, tady potom díle nějaký další. Tak se máte na co těšit a pak uvidíme s tím Layers of Fear, protože hodně lidí se mě na to ptalo a já sama už po té hře koukám už aspoň rok, takže uvidíme, zatím se mějte, ahoj.